Podíváme se na toho Moriho. Utratil jsem desítky tisíc, abych mohl do KFC. Koupil jsem přítelkyni nový PC. What? Zdravíčko dámy a pánové, dneska jsem tady sám. A dneska je takový neobvyklý video, protože dneska ještě teda ne, až zítra je to přesně rok, co jsme se s Míšou poprvé, vy víte co? Prostě jsme se s Míšou poprvé včera viděli. A je to, viděli, je to ano. Viděli. S Míšou známe deal. Je to rok, co jsme se poprvé prostě viděli a co jsme se... No, vy víte co. Já už jsem dlouho přesvědčoval k tomu, aby Míšinka začala streamovat, aby začala natáčet na YouTube, což už pravidelně dělá. Kdybyste náhodou chtěli, tak její kanál a Twitch máte v popisku. Je jen váš, dělejte si s ním, co chcete. Ale bohužel Míšinka na to nemá přizpůsobený počítač. A já vím, že mě asi Míša zabije. Já to, buď mě bude milovat ještě víc, anebo mě úplně totálně zabije. Jedno z toho to musí být. Zabijem. A já jsem jí nedávno, asi před 3 dnama, jsem jí koupil nový počítač. Není to žádný NASA počítač. Je to prostě počítač, je to možná, že mnohem lepší počítač než ten můj. A v mnoha věcech, asi v grafice ne, ale chápeme. Už taky potřebuji nějaký nový počítač, prosím, prosím, Alzo, CZCčko, TS Bohemia, doslova kdokoliv, e-mail je pod streamem, já už s tímhle počítačem nemohu streamovat. A Míša má takový počítač na streamování, naposledy co znám byl, tak Míša hrála Minecraft na serveru, rozčilovala se, proč jí to nefunguje. Já jsem jí dal správce úloh a procesor a paměť jí jeli na 100%. To asi nemusím vysvětlovat jakoby nikomu, že to není fakt jako dobrý, jo, když vlastně několik hodin streamujete a jedou vám vaše komponenty v počítači na 100%. To je něco jako, když vám jede grafika, když těžíte Bitcoin, tak vám grafická karta jede taky na 100%. Můžete si samozřejmě regulovat, ale tím se taky ničí ta grafika. A to je úplně stejný u Míšiného počítače. Ten počítač je starý, hnusnej, zašlý, zaflusaný. To je jak můj komp, ty vole. Tak až na to, že tam má v sobě RGB světýlka, takže není zas tak hnusnej, jo. On svítí, rovná se, je věknej. Takže jsem se rozhodl, že jim dělám radost. A nebo se s váma vidím naposled a zítra budu prostě kaput. Protože Míša kvůli tomu zabije. Počítač mám tamhle schovaný za gaučem. Míša samozřejmě neví, co jsem jí koupil, jenom jsem jí týzval, že jsem jí koupil nějaký obrázek. Já se strašně na to těším. A jediný, co chci, tak je, protože stále nejsem vlastníkem auta. Home, prosím, dej sem vysněný moje auto. Tohle je moje vysněný home. Já mám moje taky. Tak, tohle je moje vysněný auto. Ještě ho nemám, takže jsem zatím závislý na Míše a mám dneska chuť strašně na KFCčko. Já, když na to tak přemýšlím, tak buď dneska bude název videa to, že jsem utratil několik desítek tisíc kvůli tomu, že jsem chtěl do KFC. A nebo to je to, že jsme s Míšou měli první sex. Nic, já jdu. A jsem utratil několik desítek tisíc kvůli tomu, že jsem chtěl do KFC. A nebo to je to, že jsme s Míšou měli první sex. Nic, já jdu Míše zavolat a těším se na to, jak to dopadne. Neusnula ještě. Tak já pro ní jdu, tak moment. Tam se sedí. Pozdrav tamhle videjko. Ahoj videjko. Jaký máš pocity? Strašně se bojím. Ty furt ještě nevíš, co vlastně dostaneš. Já obraz. Zavři oči. Počkej, já to tady položím na stůl. Ale Míšo, pod jednou podmínkou. Pod jednou podmínkou. Že když z toho budeš úplně načatá, ale fakt jako, že je hodně načatá, jo. Tak mě dneska dovedeš do KFC. Dobře, platí. Nice, let's go. Ty krása, jaký to vin. A dokud ti neřeknu, tak ji neotevřeš. Mm-hmm. Proč mi to dělá? Protože tě moc miluju. Protože tě strašně moc miluju. Nekoukej. Tak otevři kukadla. Víš, co to je? Ne. Ty nevíš, co to je? Foce. Oh, to je holcem. Ach jo.
Ty jsi měl novou grafiku. Tak jsem ti koupil nový počítač, protože grafiku s tím novou, s tím počítačem to nespravíš. Co? Proč? Protože jsi moje láska a je to rok od našeho prvního sexu. Není zač vůbec. Kámo, teďka ten bait, že by otevřela tu krabici a byla by doslova prázdná, ten mori. It's a prank, tam je kamera vrážko, ježišmarja, jaký to plot twist. Můžu jako říct teda, že ti ho trošku závidím, jako abych nebyl. Tak co, rozbalíš si, jo? Já ještě nevím, jestli je v pořádku, jako třeba tady plátíš jenom kvůli jako šrotu, který byl zničený dodávkou, jo? Se smaloval zbytečně. Jo. To je trošně drahý. Ale prosím tě. Dobrý. Protože taky dneska chci na to KFCčko. Chceš pomoct to načnout? Jo. Tak jo, já ti neřeknu, co v tom je, protože sám nevím. Ale koukal jsem na to, není to špatný. Tak to není špatný komp. To je teda o trošku lepší, než mám já, no. Teda nevím, jak ten procák, já se do AMDček fakt nevyznám, ale SSDčko má lepší jak já. Ty vole, abych taky přidal terový SSDčko. Doskoro se jim jak já. A neberte mě zle, já mám dobrý počítač, ale mám ho hrozně ty vole, takže já ho dneska nebo zítra chci reinstalovat a mělo by to potom snad být ok. Nevím. Ale koukal jsem na to, není to špatný. Je to mnohem, je to tak o 1000% lepší než ten tvůj, co teď máš. Dobře. Tady tahle PC sestava aktuálně může stát kolik tak? 22, 23 tisíc? 24? Já vím, že já když jsem koupil tenhle počítač, tak stál 30. A to už je třeba tak, no to je tak rok dozadu, takže to už bylo něco levnější. 30? To mi neříkej, že to pořád může stát 30 ta sestava. Je tam teda lepší SSDčko. Ale mi neříkej, že to může stát teďka více jak 28 třeba. To už musí být určitě levnější, to musí být tak 28. 28k minimálně? Ok, tak to je zajímavý. No jasný, ta grafika je dobrá, no já vím. Já mám to stejnou, ale já právě za ten setup jsem dával tak 30 tisíc. Teda setup za ten počítač. Ty krása, tak to je šílený. A to je určitě jako vystačí na hodně dlouhou dobu. Ten PC? Aha, Johnny přímo našel ten počítač. Jsem slepá nebo tady není cenovka? Počkej, WTF? Aha, on není dostupný, tak to bude proč. No dobrý, je tam, no aha, okej. Okay. No akorát, že není dostupný, takže jako nezjistíme, kolik stál. Můj úplně bez tak vychytal, že tak, vy nezjistíte, kolik stojí, protože já jsem koupil absolutně poslední kus a ukončil jsem tím výrobu tohoto počítače. Já vím, jako, že ten stůl jako vydrží mě, ale nevím, jestli vydrží ten počítač. Jo. No, teď už pracuji. Já jsem to koupil, ty už si udělali všechno ostatní. Tak co, lásko, dobrý? A já jsem měl nějaký obrázek. Já jsem jí furt chudáka týzoval na obrázek. A ona dostane kompl. Děkuji za to, strašně moc je to vaše. Není vůbec záč, já vím, že ho potřebuješ. Ale jediná věc, kterou fakt jako potřebuješ. Úžasný přítele, máš? Ale já jsem si to chtěl koupit sama. To je hodně pěkný. Já vím, sedni. Sedni. Můžeš sedět. Ale můžeš sedět. Ty jsou šrouby. No to ještě budeš skládat, to je Lego. To je Lego počítač. Co? Mě by zajímalo hlavně proč. Ty jsou fakt šrouby. No, já jsem si ho koupil na skládačku, no. Tohle podle mě jedna z těch dobrých věcí, protože Míše, že jo, točí na YouTube, streamuje na Twitchi, takže nějakým určitým způsobem se jim to se ty peníze jako vrátí zpátky. A je to prostě pro ní jako dobrá investice, přestože to kupoval Mori. Podle mě, pokud holce kupujete něco, se musím posunout židli, ty vole, něco, co je prostě drahý, tak je podle mě super, když to je něco, co ta holka prostě jako fakt využije naplno. A nebo na co dlouho bude vzpomínat. Takže v tomhle případě třeba buď to komp. A nebo třeba nějaká dovolená nebo něco takového. To je podle mě fakt jako asi to nejlepší. A tohle teda jako fakt doznajetý. Na to, že to je dárek, tak ty vole jako dobrý dárek. Já vůbec nevím, proč jsou tady šrouby. Proč to vyndá se mnou nějakým způsobem? Jak před rokem. Trošku jinak. No nic.
Je to, je to těžký jako kráva. No taky v tom jsou věci jako kráva. To ne asi. Na ty PC. Ale já byl rychlejší. Tak, doufám hlavně, že tam budeš mít místa na ty tvoje pičovinky. A vlezeme tam před monitory. Vlezou. Lol, to vypadá jak reproduktor. Vypředu. Tady. Tady to je všechno. Já mám ten vnitřek vypadá bez prdele úplně stejně jako ten vnitřek toho mýho komputu, jo. Počkej, uslopnu tady. Já to reálně fakt vypadá skoro stejně, ta kejska je docela taká podobná. Jo, tak si to sloupni. Tak já to dám aspoň na video, jak si to sloupáváš. Oh, to je satisfying. To máš asi největší radost, ne? Tady toho. Oh, můj bože. To jsem nikdy v životě nedělá. Co teď ti postím tam? Počkej, opatrně. Ty to budeš mít tak hezký otvírání, jo? Já tam mi tohle 4 kouby, a ty tam máš tamhle zatáhnutí. Tak to má. Nic, Míšo, tohle je tvůj nový stroj. Ty jsi láska, moje. Pojď se. Co se nic tam nedělá. Děkuji. Není vůbec zač, miláčku. Děkuji. Já vím, že jsi na něj šetřila ty, ale... A nějaký veliký, takový matutej. Po vzoru. No, já si myslím, že to dneska povedlo. Co Míša, co myslíš? Počítač samozřejmě. Ještě má slupávání z druhé strany. Dneska tohle jsem opravdu nečekala. To, teď to fakt znělo, jak kdybychom to měli naplánovaný, jako. Teď to jsem opravdu nečekala. Děkuju, Máčku. Já nevím, jak to bylo. Ty, kámo, jak humy ve fyziovidy. No teda, no teda, Fizi, to jsem doopravdy nečekal. Děkuji, Fizi, děkuji. Teďku určitě stačit nebude. já jsem včera Míši říkal, až to uvidíš, tak nebudeš mít nic pro to, aby jsme jeli klidně 100 km do KFCčka. Svítí to? Svítí to. Ach jo. Dobrý. Mně se líbí to otvírátko. Mně se teda nelíbila ta kejsa, který to máš, protože taková připrclá. Ty jsi ale... taky připrclej, to mi zda. Není nic, nejvící čas. To mori bude večer. To mori byl po dotočení tohoto videa. Končí. Nic, dámy a pánové, díky, že jste na tohle koukali. A my teda s Míšou jsme oficiálně rok spolu. Když jsme poprvé, no a já se s váma rozloučím, bylo to takový random videjko, ale já jsem si tady chtěl udělat nějakou vzpomínku, aby mi to home ještě sestříhal, protože s tím nechci se srát, takže tak. Nic lidi, mějte se, užívejte a zase někdy se uvidíme na streamu, buď na mojem nebo na Míšiným. Ahoj. S novým kompem. Nazdar, čau. Moje vypadá, kdyby měl montérky, ale prosím vás, to jsou sami ti boomři, kteří nerozumí módě, oni vůbec nerozumí tomu, co je dobré. Jinak super videjko, pošlu vám to semka.